Ahoj. Čau. Bitches Bilako. Právě teď míříme do Vroclavy. Ale my chceme Zubrovku. Aha. Vůdke? Co, pít? Oh. Jo, pít, spoustu pít Zubrovky. Zubrovka je nejlepší. Vy jedete kam? Ale na centru. Jedete na Zubrovku? Tak jdem. Pojďte do centra Poznaně, pít Zubrovku a pak si jeďte na Štětín. Jež jenom jedno. Je sobota večer. Sobota. A co pán vzadu, ten by si nedal Zubrovku? A tak nás můžete svít kousek. Já chci, do bagásníka, já chci taky do bagásníka. Můžeme obě? Na šapce. Do šapky, do čapky. Já nechci sedět v čapce. A co je čapka? jdeme do čapky nebo do bagásníka, nebo kam to jdeme? Nevím prostě, jdi. Zubrovka? Zubrovka! Jo, to se jmenuje Děkujem Pepři. A tam jeden teda, to je Bário nějaký. Jo, nějaká Zubrovka. Zdravě! Na zdravě, nebo co? Na zdravě! Na zdravě! Na zdravě! Zubrovku. Na Zubrovku. Silné. Je to pohodě, je to dobrý. Je to dobrý. A fakt to chutná jak tygr nějaký. Vojtek, dobré? Dobré? Dobré. Super. Marš! Kluci, vy nespíváte. Musíte zpívat. Vojto, marš. Zpívej s náma. Vojto. To není sranda. Vojto, zpívat. Fakt ti to nejde. Jede auto. Ona je úplnej blázen. Tady běhá prostě. Energetičáky. Pozor, jde auto. Je teď ráno a jedeme sem. Máme to tu nejezdíte. Tohle je židle, naše póza s Olím. A tak. Spali jsme teda 2 hodiny v buse na cestě do Stralsundu, nebo jak se to jmenuje. A tyhle lidi jsme tak nějak přemluvili na akrojogu. It's okay, wow! Ano. A na mě. But it's nothing new. Kovat vodu, bude to hrozně nechutný, protože v tom tady plavou ty vole nějaký jellyfishové. Je tam olej, no, ale musím do toho strčit jazyk prostě. Je to docela ještě hluboko, tak já nevím, jo, ale pozor, tam máš jellyfish nalevo, jo? Já vidím, no. Já do toho no. Hej, neboj. Ne, no, there is a jellyfish. No, you can do it. Nastupujeme do vlaku, kam pojedeme, teda doufejme zadarmo. Je tady prý jenom jeden průvodčí na celý vlak. Jsme na záchodech ve vlaku, jedeme na černo a musíme dožírat teď poslední zásoby našeho jídla, protože za 10 minut je 12. Já musím jíst ještě tohle. Ještě chleba. To taky ani. Právě nás viděla průvodčí, tak nevím, že věděl ten náš celý bufet, jako to vepřovou klec a tak. Udělal na umývadle a řekl Entschuldigung, odešel. Fakt. On se omluvil, to strašně protože byla si šokovaná. Já bych taky byla šokovaná, jak byste viděli na záchodech, jak žeru. Plán B. Plán B znamená co? Asi půjdeme do jiného vagonu na jiný záchod. Já fakt musím jíst, ale. Před chvilkou přijeli kam?
Do Rostoku. Do Rostoku. A chtěli jsme si to zkusit, jak je to na záchodě. Smrdilo to tam trošičku teda, ale jako jíst se tam dalo. Jo. No a když jsme vycházeli, tak stál přímo vedle nás. My jsme odešli a on nic neřekl, tak asi dobrý. Tak jo, tak možná to příště zkusíme zás. Je to celkem rychlý způsob dopravy. Maybe if you could maybe buy the ticket. Destination. That's Lübeck, and then Hanover, and then Amsterdam, and then Frankfurt, and then Dijon. 10 minutes! Wow. Thank you so much. Není možný tohle. That's another ticket. Yes, okay. Wow. Yes. Okay, okay. Jedeme zadarmo. Někdo nám koupil lístky. Právě se nacházíme v Lübecku, míříme do muzea marcipánu a stavby a tak, blablabla. Nám se to strašně líbí, je to úplně nakřivo, staticky teda nevím, ale bullshit. Že plánujeme, běháme, no co dál, to je jedno. A tady jsme v Lübecku, to je prostě jak z pohádky. Oscar Beduy. Maybe this one? Maybe, okay. Okay, that is yours. Oh no! Okay. Like this, like this. I'm holding it. Seninki daha güzel oldu. Niye bana onu yapmadınız kızlar? He? So how do you like her? Is she pretty? Takhle se nakupuje v KFCčku bez peněz. Zašli do Subway, kde nám dali staré bagetky. Zašli jsme do kebabu, kde nám rozpekli pici. A když jsme se s těma pizzama chtěli fotit, tak nám přišel týpek, že nám dá peníze, aby jsme prostě měli na cesty. Takže fakt super, lidi, Během 5 minut. 5 minut. Jste na jezení, jo. To je fajn. Tak jo, pěkný. Znáte takové ty záchody, tam jsou ty ročníky, ne? Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light. Právě jedeme na soukromé letiště ve Frankfurtu. Naší cílovou destinací by měla být Paříž, což není jeden z checkpointů, ale využijeme každé situace. To mě strašně líbí, tady si můžete polohovat v tomhle autě luxusním. Sedačky, je to úplně úžasné, takže teď, když zmáčknu tohle, tak tohle jede a tak nahoru a dolů. Já jsem z toho úplně happy, jo. Dopředu je to fajn, co? Takže jsme na letišti ve Frankfurtu a já se snažím právě stopnout letadlo Anywhere. Uvidíme, jsme u Private Jet Area. Nevím, jak to bude, jsme tady chviličku. To nevyšlo? Příští určitě víc
Věřím tomu prostě. Bude to v pohodě. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my Jsou 2 hodiny ráno, my jsme sehnali hořčici a myslím, že nejlepší kombinace je hořčice s francouzským vínem, prostě tak to má být, ne? Francie prostě. Tak, hořčice a víno, fakt, jo, fuj. Budu zvracet. Tak, čauky, měký. I can sing, I drive, huh? You try! Yes, I drive. Nějakého Francouze, který nás tady vzal k tomu jezeru, aby je celý jsme k tomu, aby se šel vykoupat s námi. A já jsem si zapomněla v autě ponožky a donutila jsem ho k tomu, aby mi dal klíče od Mercedesu. A utekla jsem a řekla jsem, že s tím autem ujedu. baby, won't you let the light shine through? Jani, řekni, kam jedeme a co budeme dělat a kde jsme? Jsme tady u nějakého jezera. Jedeme s takým hrozně sexy typanem k němu domů. Vařit croissány, možná. On se nás totiž bál. Hrozně, jsme ho přehnali nakonec, jsme se fakt snažili. My jsme jako tady v horách, jo? Jakože, jako masakr, tak 2500 metrů nad mořem? Já nevím. To je hezký, jo. My právě teď vytváříme šneky. V podstatě to spočívá v tom, že se koupí ti šneci už vyndaní. A sklepky zvlášť. A oni si tam zase do toho nahrnou ti šneci. Takže se to připlácne takovou směsí, která se skládá z masla, z petržalky a z cibule, s tím, že se to ještě okoření. Klasicky sůl a pepř. A takže... Perfektní, nám tady zatím chystá atmosféru. Oh, magnifique. Parfait. Magnifique. S tím, že teda ten pěkný kluk, co? Ne, to je to pěkný kluk, no. Nám s tím pomáhá, no, s těmi šneky. On nás to učí, vlastně. Vždycky jsme ruku a dají. Jsme ho stopli a on se s námi šel koupat do toho jezera studeného a potom jsme jeli do supermarketu. On nakoupil všechny ty suroviny, což stalo celkem nějakých 60 €. A my teď vaříme šneky. Takže máme připravené šneky k pečení v troubě. Koukejte na ten výhled. Time? No. 10 minutes? No, it's 10 minutes now? I think it will be like 10 minutes. Já husím tam, mám piva, šneci se pečou. Je vous donne ça pour votre bonne humeur.